Takže ahoj lidi, dnes vám ukážeme vlog z Šebrova. Zde jsou naše dýně, které jsme si vybrali na vydlabávání. Tady je zatím náš nákup. Začínáme vydlabávat dýně. Tak. Takže teďka jsme právě vyndali takový ten vršek, kud má se budu dávat svíčka. Tady to vidíte a my jdeme teda vydlabávat. To je ten vnitřek. Jo? Tady můj kolega to zatím takhle řeže. Teďka dlabíme ten vnitřek. Už to bude skoro hotové, tak no. A semínka si vybíráme na příští rok. Takhle vypadají naše dýně zatím. My právě ještě dlabeme, takhle dlabeme, tady je ten bordel z toho. A jo, a tady je ten bordel a tady jsou semínka v tom koši. Jinak jsme tam v zahradnictví Šebrov, ale to vám řekneme na konci. Teďka máme vydlavané vnitřky, můžete se podívat a teďka začneme vyřezávat obličeje. Tady budou obličeje. Tady, já budu mít tady. Tady. Takže se vám ozveme zase za chvíli. Já už mám hotové oči a můj kolega teprve začne. A tady v pozadí slyšíte divadlo, které tady hraje. A takhle to tady zatím vypadá. Jo, takhle. Trošku to vypadá jak plynová maska, ale hezky. Pokračujeme ve vyřezávání a máme hotový oči a nos. Právě teďka vyřezávám pusu, jak můžete vidět, je ten nos, oči a to je pusa. A tady je moje dýně. Takže se s vámi loučíme z dýňových slavností. Čau.